Nejdříve pár slov k tomu, jak já si představuji vzdělanost. Určitě tam patří velký společenský rozhled, určitě tam patří sociální sítění, patří tam vidění věcí v souvislostech. Patří tam i odbornost, ať už ta odbornost hlediska vlastního oboru, ale já bych hrozně moc zdůraznil to, co říkal i předřečník, ta dovednost praktická a manuální zručnost. Samozřejmě to všechno má společný jmenovatel kritické myšlení. To, že v minulosti byl názor na vzdělání různý, tak ukazuje tady tohle ty citáty. Máte tam citát, na který nevidíte, od jednoho skotského sociologa, poté ten druhý je od anglického 17. potom 18. století a ten první říká, že důkazem vysokého vzdělání je to, že umím potom to nejsložitější vysvětlit tím nejdelším způsobem. A ten druhý, ten anglický, říká, že hlavní cíl vzdělání je skutečně jenom to, co umím a vím a umím to používat, umím něco udělat. Takže to už jsou vlastně dva různé výrazy. Když se podíváme na další slide, tak sam jsem si neodpustil poznámku, my se pohybujeme v období znalostní ekonomiky. A není vůbec pravda to, co nám říká řada politiků, že vlastně znalostní politika vytváří nutně zvyšovat vzdělanost. Myslím, že to tak není, protože když se podíváme například na Švýcarsko, není v Evropské unii, ale je v Evropě, Švýcarsko má nejmenší počet vysokoškolských titulů. Životní úroveň, kvalita života výborná, HDP skvělé, tam je potřeba říct si vlastně, tam je to přesně strukturované. Jsou tam absolventi základních škol, středních škol, vysokých škol, ale skutečně ta vysoká škola tam neintonuje. Naopak Kypr, kde vlastně jsou pouze daňové ráje a občas tam letíme v létě se vykoupat, tak tam mají největší počet vysokoškolských titulů. A ta kvalita života a ta úroveň té společnosti není tak vysoká. Mě hrozně vadí to, že dnešní doba Evropská unie tlačí Českou republiku. Určitě tady kolega z ministerstva školství to ví, jakým způsobem musíme navyšovat počet studentů a vysokoškoláků. Myslím, že to není dobře, protože to bohatství té země nespočívá v tom, kolik zde mít vysokoškoláků, protože ty firmy a ty instituce v žádném případě nepoužívají tu vzdělanost k tomu, aby pomocní zřídili. Naopak ta firma, ta instituce musí mít dobře zabelé vnitřní mechanismy a musí vlastně ona sama k té efektivitě jít, ale pomocí vzdělaností nezíská. Když se podíváme na můj názor, na to, jak vypadá školství v České republice, tak my si myslíme, jak v institucích, tak v výzkumných ústavech, firmách, že nedostáváme do té praxe skutečně absolventy, kteří mají zodpovědnější úroveň. Oni neznají to naše prostředí a neznají kompetence. Problém je ne na straně pouze škol, ale problém je na straně té praxe, protože tady není skutečně ta pravá vazba mezi praxí a školami. Chybí tady duální školství. Německá ekonomika a ta životní úroveň je hodně definována duálním školstvím, kdy vlastně firmy typu Siemens, Mercedes, Audi, Volkswagen mají skutečně perfektně vytvořené vazby s tou univerzitou v Karlsruhe, ve Stuttgartu, v Mnichově. A na základě toho oni vlastně vychovávají vedle těch standardních kompetencí toho studenta, toho absolventa, ať už v rámci základního vzdělání, ať už v rámci vysokoškolského vzdělání, směrem skutečně do vysoké kvality. A potom to začlenění toho člověka do práce je skutečně velmi efektivně a rychle. Dále se mi nelíbí to, že my ohromně navyšujeme ten počet studentů. Nevím, jestli znáte praxi na vysokých školách. Vysoká škola dostává peníze podle toho, kolik nabere studentů. Ona dostává dokonce i peníze za to, kolik studentů projde až do té úrovně bakalář nebo magistr. To je velmi nepříjemné, hloupé, za mých časů to nebylo. Není přesně možné, aby potom fakulta na základě tohoto kritéria vám řekla ve svém oslovení, přijď k nám, nic nemusíš umět a my tě to naučíme. Do takové školy bych svého syna v životě neposlal. Chybí mi tady strategie polytechnického vzdělávání, to, co tady ukazoval pan ředitel z České Kamenice, je naprosto perfektní a to by praxe potřebovala, protože ta práce v tom 3D reálném prostoru pomocí rukou se nejlépe přenese do mozku. A dále potom my financujeme zbytečně věci, já to znám především z vysokých škol, víte, tam jsou dotační tituly na výzkumné programy, které často
byly už známé a byly vyvinuté, když já jsem byl mladý kluk a dělali jsme v Akademii věd. Já bych ty peníze radši vzal, dal bych je k vám do škol, protože vy tady sice jste pod tlakem digitalizace, a řekněte mi, kolik z vás má perfektně vybavenou laboratoř, perfektně vybavenou učebnu, máte tam ty počítače, máte tam ty softwary, máte tam tu síť a teprve na nich můžete učit. Radši bych ty peníze poslal k vám a neříkám to, protože jsem na konferenci u vás, vůbec ne. Tady jsem si jenom hodil doprava rok 1885, jsou to maturitní zkoušky. Všimněte si, vy to asi nevidíte, ale já vám řeknu, latina, řečtina, čeština, matematika, deskriptivní geometrie. Hodně náročné je to a já když jsem se podíval zpátky, když jsem v roce 78 dělal maturitu z gymnázia, tak toto bylo hodně podobné tomu, té kvalitě. Vy sami si odpovězte na otázku, jestli dneska tato kvalita, tato náročnost je i u vás. Tady jsou velmi stručně řečeny, jaké parametry dle našeho názoru, názoru z praxe, má základní školství. Pro mě to je hodně důležité základní školství. Základní školství je základ a slovo základ znamená hodně moc atributů. Podstata, báze, východisko, pramen. Vy vlastně začínáte stavět tu základní desku pro ten dům, který potom dostaví ta střední a vysoká škola. A proto si myslím, že vlastně podle toho bych i to ministerstvo mělo k vám směřovat. Měl by vám dát ohromný mandát, peníze, měl by být vůči vám i hodně náročné. To všechno, vlastně, co dáváte vy tomu žáku, určitě je to základ pro celoživotní vzdělávání, lásku a motivaci k neustálému učení. Je tam čtenářské matematická IT kompetence, určitě čeština, cizí jazyk, to politechnické vzdělávání a manuální dovednosti jasné. A potom možná by už ty malí kluci a holky měli být vedeni k tomu, že už by měli být trošku samostatní a měli by trošku vnímat kriticky ten svět okolo sebe. Ta parafráze Roberta Fulghuma z té jeho knížky Všechno, co opravdu potřebujeme znát, jsem se naučil v mateřské školce, je pravda a já bych tu mateřskou školu přetáhl i do té základní školy. Nebudu obtěžovat s tím středním školstvím a tím vysokým, protože tam vlastně už se všechno rozvíjí a na konci vlastně skutečně byl vhodný člověk do praxe, který skutečně přidá hodnotu, vydělá peníze své rodině, dá peníze vlastně státu, aby vlastně se mohla postarat o staré a mladé a tak by to mělo fungovat. Když se podíváme na to, jakým způsobem, protože jsme na konferenci digitální technologie, já mám povinnost určitě se k tomu dostat, když pro mě to je jeden kabínek v té mozaice těch kompetencí a kvality, tak my máme v oborech nové trendy a musíme říct si vlastně, že v té fyzice, chemii, biologii určitě ta AI výrazně přispívá. Zase na druhé straně je pravda to, že když dneska budete brát fyziku, chemii a biologii osamoceně, autonomně, tak ona vlastně už taková nebude. Ty obory fúzují a často vlastně ta multidisciplinarita a ta propojenost oborů je základem pro vlastně něco nového. Čili ten čistý obor jako takový už není. My můžeme v oblasti této mluvit o nových technologiích pro získávání energie, můžeme se bavit o autonomní dopravě, bavíme se vlastně o lékařství, životním prostředí, o nových věcech v rámci urychlení činnosti správní, státní správy a to všechno vyžaduje nový pohled sociální, etický, právní, čili i humanitní obory se musí zásadně podílet a musí zásadně kopírovat tyto trendy. To, co je nové, a navazu na pana kolegu z NPI, tak tam jsou ty takzvané exponenciální technologie. To jsou ty, co nerostou lineárně, ty skáčou skutečně tím lineárním krokem a jde o to, kolik vlastně je to x jako exponent u toho e. A tam bychom mohli zřadit plno věcí. Já jsem je tady vyjmenoval, například jsou to ty vlastní AI technologie pokročilé, patří tam biomedicína, patří tam biotechnologie, patří tam doprava, patří tam kybernetická bezpečnost. Mimochodem v té jsme jedni přední v Evropě. Doprava, tam vidíte to, co vlastně už se dlouho zkoumá. Já jsem měl možnost být účasten takového projektu v Bruselu, termojaderná fúze pro energetiku, fúze vodíku, deutria, tritia, vytváří se helium, neutrony a ohromné množství energie. Je to čisté, bezemisní, ale my pořád si s tím nevíme, jak s tím naložit. A zkoumá se jenom to, jak udržet to, co vám tady je takhle mírně kmitá, to je to plazma, podobné svými parametry jako na Slunci,
té správném prostoru, správně ionizované, se správnou teplotou, tak, aby vlastně nám to sloužilo a nezasínalo to během setin vteřiny. Když se toto podaří, tak vlastně máme ohromný množství energie z deuteria tritia nebo litia, to jsou prvky dostupné, je to lepší než uhlí. Ale samozřejmě AI je hrozně nápomocná tomuto, protože ona vlastně vytvoří milion variací těch parametrů, a vy si vyberete ten nejlepší, protože vlastně tu odbornost máte, máte tu znalost a potom jenom to, ten malý interval těch parametrů si odexperimentujete. Tak vlastně AI vám jakoby likviduje třeba 3 roky experimentování. Ušetříte peníze a hlavně čas. V dopravních systémech, to znáte, máme auta, která vlastně umí komunikovat vůči nám, auta komunikují jeden vůči druhému. Na křižovatkách vlastně už jako se dokáže řídit to množství aut a v rámci toho prostě uděláte dopravu, která je rychlejší. A myslím si, že jsem dneska na okam přijde, tak Libres by to určitě potřeboval. Zajímavý obor je syntetická biologie. My jsme do dneška léčili rakovinu tak, že jsme do člověka pouštěli tu chemii, ale do celého těla. A někde jsme uzdravovali a někde jsme naopak jakoby toho člověka zabíjeli. Dnes, když vlastně vezmete dohromady obor teoretická kybernetika a syntetická biologie, přidáte k tomu ty schopnosti a tu možnou interakční schopnost AI, tak dojdete k tomu vlastně, že správným způsobem dokáže ten protein dojít k té buňce a v lokálním místě přes tu nanorobotickou částici léčíte a úspěšně vyléčíte. To je další aplikace, která vlastně už dneska je rozvíjena a myslím, že hodně úspěšně. Jsme v době, kdy vlastně vznikají ohromně velké množství nových materiálů. A my se bavíme o materiálech takzvaných emergentních vlastností pro optiku, elektroniku, solární fyziku, dále pro lékařství, chemii. A umělá inteligence, když dokáže vlastně nakonfigurovat elektronové struktury jednotlivých prvků v rámci jejich spinů v těch orbitech SPDF, kdo učí fyziku, chemii, tak mi rozumí, tak a k tomu ještě vlastně přidá ty rotace, tak v tuto chvíli potom dokáže myslet úplně nové vlastnosti, nový sloučenin a zase my pomocí toho dokážeme uspořit pětiletou martýry v laboratoři, dokážeme si potom vybrat jenom to, co vlastně už je jako skutečně nadějné a to si potom odexperimentujeme a to dovyvineme. Předposlední slide, u toho bych se zastavil. Možná se na mě budete zlobit, já to řeknu, ale potom se to můžeme vysvětlit. Připadá nám, že se posunula Gaussova křivka rozdělení k nižší vzdálenosti, k nižšímu nároku na učení. A to není dobře. Druhá věc je, minulý měsíc nastoupilo do prvních tříd množina prvňáčků a říká se, že 25-30% z nich bude zaměstnána v oborech, které dnes ani my nevíme, že jsou a že mají své pojmenování. Už to je pro vás ohně složitá úloha. Dále potom je třeba říci, že vy už učíte dnes tak, jak nedávno bylo řečeno, myslím, jednou paní učitelkou, ředitelkou, myslím, z Jihlavy, ona řekla vlastně to, že cílem je učit a pomáhat žákům budovat jejich svět, nevylepšovat ten současný. V té době, až oni vyrostou, už nebude. A proto já si myslím, že už vy nebudete vykládači těch pravd a těch faktů, už nebudete totální autorita. A vy budete, podle mě, dominantním návodem, průvodcem a kompasem pro toho žáka, pro tu žákyni na té cestě k tomu vzdělání. A to jako na vás nakládá ohromný pytel náročnosti, času a tak dál. Čili myslím si, že ten učitel se stává pro dnešek a zítřek úplně jiným člověkem. Do té výuky a do toho vzdělávání je potřeba zapojit ty z ostatních stakeholdery. Ten stakeholder vlastně to je někdo, kdo souvisí s tím tématem. Čili ne pouze učitel a žák, ale učitel a rodič, učitel a firma, a, nebo žák a firma, žák a státní správa. A není možné, aby všechno ta společnost nechala na vás. To prostě bude prohra. My sami, zaměstnavatelé, se musíme naučit chápat potřeby těch žáků a musíme vlastně vycházet vstříc. Na druhé straně, já bych pořád intonoval tu přísnost, tak jak byla z těch za starých časů. Mně připadá, že současná mládež a děti, promiňte,
chtějí pouze pohodu, je tam velká nárokovost a ta instantní doba, ve které žijeme, tak znamená, že všechno chceme mít hned. Tady nikdo si už nechce nic vybojovat. A to je můj názor, možná zase v diskuzi budete mít jiný a budu v nelibosti. Já jsem člověk, který vlastně jeho táta i můj děda byli učitelé a já jsem vyrůstal na škole, táta můj vyrůstal na škole na té vesnici a vždycky jsem viděl, že u táty to byla vášeň učit a já si myslím, že učitel musí mít vášeň k učení a učitel musí to být poslání. A zároveň je to poslední řemeslo, ale zase pořád tam máte možnost inovovat a můžete jít vlastní originální cestou. Když si spolu na to gymnázium své, na základní školu, tak určitě lidé, kteří vlastně šli originální cestou, a to bylo v dobách těžkých, před rokem 89, protože já jsem začínal 74 základní školu, 9 letku a 78 teprve jsem šla vysku. Takže ta doba byla hodně dávno. A tam plno učitelů šlo na profesor, šlo originální cestou. Dneška ani člověk vzpomíná a ty mě dali to, co vlastně mě mohli dát nejlépe. Každý z vás by měl pro toho žáka charizmatickou osobností, měli byste oplývat autentičností a měli byste nesmírně pracovitý a vytrvalý. Ty žáky byste měli vést k samostatnosti a nezávislosti, ty nároky prosím navyšujte, nejděte z nároky dolů, protože to se té společnosti ani tomu studentu nevyplatí. Myslím si, že teoretické znalosti a dovednosti by měly být stejně rovné zručnosti té manuální, tam by dává rovnítko. Stejně tak si myslím vlastně, že by se mělo učit pomocí přírody a v přírodě učit. A učebna je pro mě málo. Pro mě je spíš laboratoř a dílna, možná víc než ta učebna. Podporal bych stále čtení knih, protože my jsme přestali číst knížky. A knížka je podle mě i to, že ona mi pomáhá vytvořit návyk, dokončovat věci. Mimo to, že mám svou zásobu a i ta knížka dělá pro ten čas, když čtu, tak dělá člověku hodně moc hezky. Abychom my uspěli v zahraničí, tak si myslím, že potřebujeme mít sebevědomí. A to sebevědomí je potřeba pěstovat u těch děvčat a u těch kluků od malička. A to si myslím, že bychom mohli dělat kulaté stoly, žák proti žákovi, student nebo žák proti kantorovi, totálně stejná úroveň, nikdo nemá větší váhu a prostě se upřímně, konstruktivně pohádat, diskutovat, řešit věci a to si myslím, že já už mi to zhodím. A poslední věc, přeskoky. Nevím, jestli to platí i na základních školách, to neumím, ale vím, že na vysoké škole, když mi někdo učil matematickou analýzu a teorie elektromagnetického pole, tak společně to vytvořilo prostě ten efekt, abych to uměl. Takže společně učit různé dva předměty, které vlastně můžou spolu interagovat. My jsme tady rychle sjeli to, co vlastně se váže přímo k tomu vzdělávání, ale pokud není ten základ, tak si myslím, že nemůžeme dosáhnout svého cíle. Ten základ je zde. My jsme ve firmě se snažili říkat a pracovat s lidmi tak, aby člověk na světě zvědomí, že každý člověk na světě chce mít svůj hlas a důstojnost a potřebuje obojí. A já si myslím, těm žákům musíme dát pocit, že o něco umí a někomu na něm záleží. To, když uděláme, tak se nám budou lépe učit. Děkuji za pozornost.